Ahoj, zvu vás na speciální benefiční smyslu úplný koncert, který se bude konat 5. listopadu v Brně v divadle na Orlí. Je speciální proto, že je pro všechny slyšící i neslyšící. Těm neslyšícím budou všechny moje písničky tlumočeny do znakového jazyka skupinou Hands Dance, takže i neslyšící budou moci koncert slyšet. A navíc celý výtěžek z koncertu bude věnovaný Centru pro dětský sluch Tamtam. Tak přijďte, těšíme se, čau. Zde je divadlo na Orlí. Koncert se koná při příležitosti 25. výročí založení ateliéru Výchovná dramatika pro neslyšící na divadelní fakultě na JAMU. Vstupenky budou k zakoupení ve dvou cenových kategoriích. První je plná cena a druhá je sleva na ZTP. Ale nezapomeňte, že výtěžek z koncertu jde na podporu Centra pro dětský sluch Tamtam. Proto promyslete, co je lepší. Zda si zakoupit levnější vstupenku a tím ušetřit, a nebo koupit dražší vstupenku, ale o to víc Tamtam podpořit. Záleží na vás. Těšíme se na vás. Hands dance.